co star. Ano, ale tím mluvím. Pro profesionál. Pro... Aha, tak to natáčíš. Jo, to jeden, dva, tři. Dobrý den, já jsem Petr Lajdeman a za mnou vidíte mé práce. Vše je z přírodních písků a přírodních materiálů, pouze s doplněním kovu a pojiva. Já jsem takhle. Velký pták? A proč? Sova. Sova, já sova, proč? Proč? Protože mám rád sovu. A dobrá byla nápi. Ano? Co pro tady? History pro tady. Maybe potatoes. Cože? Potatoes. Tady? Yeah, maybe. Ah, jo, jo, a proč? Kaspar dostal. Jo. Kašpar, víš co je Kašpar? Joker. A dostal, jak by se to přeložilo? Dostal se velmi blbě překládá. No, prostě... Kašpar dostal. Hezký večer. Já jsem Petr. A fotky? Fotky. Dobrý? No, to jsou fotky tady ze Žižkova. Tady je to Žižkov. Pražská čtvrť. To je tady dělnice, to je industriál, jako to je life, život, life. Život. Nebo? Pomalu. Já jsem Lek Antony ze Hejny. A ty? Ty, já jsem Petr. Co star? Ano, ale ty mluvím. Pro profesionál. Aha, tak to natáčíš. Jo, to jeden, dva,